Buď zdrav, Trachto. Posaď se. Měl bych pro tebe jeden docela zajímavý případ. Napiješ se něčeho? Ten Birhansl. Škoda, že už tu nic není. No ty stejně nepiješ. Ten Birhansl, to je rutinní záležitost. To jsem dal Klečkovi, banální vražda. Ale pro tebe, Trachto, pro tebe bych měl něco, víš, aby se zakous. Jak ty to dovedeš? Aby se zakous do jednoho ševce. Nějaký pecháček z malé strany. No já vím, ono to na první pohled nevypadá, někdo by si mohl říct, no bože, okradli ševce. Ale člověče, z toho se může vyklubat parádní solokapr. No já už přímo cítím, jak tahá za šňůru. Čili, abych to shrnul, Klečka přebírá můj případ vraždy továrníka Birhansla a mě jste přidělili okradenýho ševce.